Ahoj. Čau. Čau, čau. My jsme na návštěvě. Tak, pokračujeme v našem novém seriálu o představování deskoherních podniků v městě Brně. A co by to bylo za epizodu, abychom se nepodívali na fenomenální prostor, který se jmenuje Mystika a mohli si tady popovídat se Stanleym. Ahoj. Je pravda. Ahoj, to díky za přivítání. Vítáme tady Stanleyho, my jsme to měli do Mystiky dost daleko. Vítáme ho, ale zároveň jsme rádi, že jsme mohli přijít k němu do podniku. Děkuji. Mně se daleko, no, to je... Tak, pro ty z vás, kteří nejste brněnští a vlastně otázka, jestli se na to video budete dívat, ale možná byste měli, protože Mystika a vlastně i ty další podniky jsou fakt super a tady je důležitý právě zdůraznit to, proč jsme to neměli daleko, protože Mystika je tak dobrých 30 kroků od Planety Her. To se tak sešlo. Hele, jak dlouho je Mystika už tady? O půl roku víc než vy? Nebo nějak tak, 2016. Je to někdy plně duben, přesně, když musím podívat na ty narosky. Mm-hmm. S ním je jistý, 2016, a je to, že já jsem se přestěhoval, jsem měl vlastně pičovnu, že u Slona. Aha. Vy jste byli na Údolní, já jsem přestěhoval sem, a vy jste řekli, jo, půjdu za Stanleym. Tak nějak to bylo, Stanley vám to v podstatě dohodil. Ne, hlavně jsem si říkal, jo, tak udělám tady deskorní podnik, budu tady prodávat tady hry, a pak přišla Planeta Her, říkám, tak nebudu prodávat hry. Hele, a jak to celý vzniklo? To vzniklo, ty jsi měl čajovnu Probuzený Slon, a tam začali lidi hrát deskovky. Oni tam jako hrávali deskovky, ale ten celkový koncept byl víc o čaji, nešli o deskovkách. Ale jeden čas tam začal chodit deskoherní klub, který tady v Brně nějakou dobu působil. Mm-hmm. Začali tam hrávat deskovky, pak se tam nemohli vlít, tak jsem tam nějaký dny jako rozšířil pro ně. Ale pak mi tam přestali chodit stálí zákazníci ty dny, protože tam byl jako jiný bord, nebo jiný klima. Mm-hmm. A potřeboval jsem se nějak posunout v nějakým podnikání v tom životě. Tak jsem řekl, udělám si druhý podnik, když to jako hodně zrychluju, a udělal jsem si Mystiku. Jasně. Takže ale jeden čas byl jako překryv jak Slon, tak Mystika, je to tak, že? Jo. Jasně. Jo, tak Slon skončil jakoby až v koroně. Mm-hmm. Nejenom kvůli koroně teda rozhodně, bylo jasně. To bylo víc faktorů, ale překryv to byl jako nějaký těch 4 roky. No. Rozhodně. Možná bychom měli jako představit teda Mystiku nějak jako detailnějc, protože pokud to není nejstarší podnik, jak jsme se shodli, tak je to minimálně největší podnik, co se prostoru a stolu a hlavně počtu her, o tom se budeme ještě bavit, tak je to jako úplně fenomenální tady opět podzemní prostor a je to takové obrovské bludiště. Kolik je tady vlastně místností teďka celkem po tom, co jste se tak expandovali? Tady, vlastně ani nemáš počítaný. No, myslím, že 5 velkých a 3 malý. Okay. Jako 3 malý, tam jsou jenom jednotlivý stoly, což je tohle nastav třeba. Mm-hmm. A 5 velkých a nějakých 32 stolů. Mm-hmm. Jako, tady opravdu, když sem zavítáte, což znova zdůrazňuji, že bych velmi doporučil, tak tady budete opravdu procházet jednotlivými místnostmi a odevšak na vás budou koukat ty deskovky v těch regálech a budete si tady moct samozřejmě kromě limonády a piva dát právě i čaj, což jste zachovali asi i po Slonovi. Jo, je tam jakoby pořád ten čaj mám rád, i když tady ta sorta je trošku nižší, než jsem měl ve Slonovi. Jasně, není to ale pořád si myslím, že třeba tomu hraní her je to dobrý. Mm-hmm. Jo, člověk si dá prostě čaj, trochu to pozbudí, nemusí pít něco sladkého, když nechce, jasně. Takže myslím si, že tomu tady vyhovuje. Je to dobrý, no. Hlavně máte můj oblíbený čaj Ochmířený vrcholek, to je můj... kromě toho tady i jako notně voní tabák do vodní dýmky. Jo, z té čajovny to přichází, že to bylo automaticky, nějak mi dává smysl. A taky ta komunita prostě jako má ráda vodní dýmku, mi to přijde jako, že je to takový společenský pro mě vodní dýmka a tím pádem i senka to patří. A zase myslím si, že to je jeden z těch druhů nějakého, nechci říct úplně nutně občerstvení, ale je to prostě věc, která k těm deskovkám nějakým způsobem neškodí, pokud zrovna nezapálíte tady nějakou desku. Tak, no, jakože myslím si, že to je právě... Občas padly nějaký uhlík na nějakou hru, ale to je minimálně naprosto. Tak to vidět v tom stole tady propálený, takže... Jasně. Hele, a jak ti to jako tebe to napadlo prostě tak, že chceš mít prostě deskoherní hospodu, tak to jako vzniklo, protože se ti líbily hry a chodili ti lidi z deskoherního klubu hrát deskovky do čajovny, nebo jak to bylo? No, nějak tak. Jakoby já jsem potom říkám, už neměl tu možnost jinak, protože buď jsem o ty lidi mohl přijít úplně, a nebo jsem si mohl udělat vlastně separátní podnik. Nešlo to jakoby skloubit tu čajovnu deskovkama v této míře. Oni tam lidi chodili hrát deskovky a to bylo třeba jeden stůl, dva stoly. A to nějak nenarušili. Ale když tam potom bylo 30 lidí. Jo, tak najednou to klima v tom podniku bylo natolik jiný, že ne. A Slon, i když jsem se o něj hodně staral, tak nebyl úplně jako finančně super jakoby profitabilní. Jasně. Takže jsem si řekl, musím se někam posunout, musím něco dělat. A zároveň, ale to ani nebyla úplně velká čajovna, že jo? Kolik to mělo míst, jako pár? To mělo
40 míst to měl sezení. Jo, a taky to bylo jinak koncipovaný. Tam byl stůl, metr a půl mezera a další stůl. Tady je stůl, 5 cm mezera a už je tam další stůl. Že tady to je naňaněný, tam to bylo více jakoby do luxusu, dejme tomu. A tady sem se teda jako vejde kolik lidí, jako pár desítek? No, vyšší desítek. A pár desítek je tady teoreticky 170 míst. Hustý, no. Hustý. Jo, to znamená, že by každá židle byla obsazená, což není, protože studie 8 židlí, přijdou jasně. Borci, vytáhnou si rebely a jsou tam dva. Jasně. Jo, takže... Takže chcete velkou hru, doporučuji si do Mystiky rezervovat stůl. To a to jsi, když chcete malou hru, tak bych doporučila si rezervovat stůl. Máte docela pořád narváno. Jo. No, kromě pár dnů v týdnu, tak je to jako furt celkem dobrý. Který dny v týdnu lidi nechodí hrát? To mě zajímá. Neděle a pondělí. Okay. Aha, ty jsou fakt jako slabý, tam nějakých třeba 60% proti zbytku. Okay. A ještě se bavím potom o sezóně, která teďka bude končit, jak přijde květen, tak lidi přestávají chodit. Ale to je všeobecně v tom gastru, protože chodí ven, jsou dovolený výlety, všechny tyhle ty jako věci do toho zasáhnou. A nedělají si lidi výlety k vám? Dělaj. Možná po našem videu začnu. Ale je to málo. Jakože napíšu na Facebook, nic jsme u vás nebyli, chceme přijet, jak to u vás chodí. Jako stává se to. Super. Ale je to málo. Ale třeba oproti čajovně to má výhodu v tom, že když začalo léto, měl jsem čajovnu, tak lidi chodili všichni ven a tam si dělali čaje. Mm-hmm. Pokud někdo se hrát deskovky, tak těžko vytáhne tady Nemesis na louce a bude doufat, že mu to vítr nerozfouká, anebo že tam prostě začne pršet, což je jako pro mě dobrý. Ale my jsme nakousli to, já jsem před natáčením říkal, že se mi málo kdy stane, že bych přišel někam a viděl hry, které neznám. Tady se mi to stává docela pravidelně, v téhle místnosti jsem dlouho nebyl a vidím tady minimálně jako x titulů, který neznám. Já si totiž myslím, že vím, čím to je, protože on to možná Stanley nechtěl říct, ale on si tu hospodu otevřel určitě proto, aby mohl dávat někam svý hry, že jo? No, tak takhle to vůbec právě nebylo. Já jsem v té době svých her měl jako pomálu. Okay. Já jsem měl třeba 10. Mm-hmm. Jo, já jsem hrál hry jako dejme tomu od nějakého malička, když jako, co jsem tomu dostal, jo, už někdy na základní škole kluci měli Talisman, ale to se bavíme třeba před 23 lety. Jasně. Ale potom jsme s kámošem hráli Morpork dokola a hráli jsme Colkina a tyto dvě hry plus minus jsme hráli dokola, předtím samozřejmě Osadníky a takhle, ale jinak já těch her jsem měl k tomu Carcassonne a nějaký takový menší hry, ale nebylo toho tolik. No on ostatně ten důvod, proč jsem tady naťukl, je i ten, že když se sem přijdete podívat a uvidíte všechny ty regály s těma hrama, tak to tady doslova překypuje kickstarterovýma hrama. Je to tak, jakože většina her... No a všema ostatníma. Jako. No jako jasně, ale tohle je určitě věc, co vás jako stoprocentně zaujme. Vy to neuvidíte, ale tady naproti nám je prostě půlka police plná jenom John of Arc třeba. Jo, Jelanka z Arku, to tady zabírá půlku regálu, to je pravda. Takže když bych se zeptal na skladbu těch her, které tady máte v nabídce, jenom je důležitý asi zdůraznit, že vy nemáte jenom prezenční, ale můžete vypůjčit i domů, je to tak? Je to tak. Tak, kolik je tady titulů třeba rámcově? Tak jako 1500, což je jako já obrovský číslo. Já myslím, že se vybavíme kolem 15 až 2000. Okay. Jo, a ve výsledku čekám, až mi dojde dřevo, a protože ve skladu mám další, jako třeba jeden celý regál jako her, který jsem jenom nezvládl, prostě už není moc kam. No. Já potřebuji někam ubytovat. No a dovedeš si odhadnout, jestli převažují právě ty anglické, protože právě jak koukám na ty kickstarty, tak by to na mě tak působilo, ale možná se pletu. Ne, podle mě už teďka ty český. Je to dobře, jo. Okay. A třeba se vrátím k Kickstarterům, tak ze začátku, když jsem to měl, tak jsem to kupoval mnohem víc než teďka. Okay. Měl to víc důvodu, zaprvé mi to přišlo jako by dobrý pro ty lidi, kteří si, než aby si koupili hru za 3000, si radši budou zahrát a hlavně nebyli. Ale teďka jako půl ty hra dobrá na Kickstarteru, tak je 99% šance, že vyjde v češtině. Jasně. A potom otázka, má cenu to brát nebo nemá? Jo? A je tam jenom, že třeba Simon tam dělá tolik bonusů, že OK, vezmu základní krabici a k tomu ty bonusy. Chceš ty bonusy? Jo, anebo třeba k Nemesis, teďka jsem dělal pledge a tam se bylo, že tomu šli dobit na ty plastové čipy, nebo ty ženy z pitlíku, který chce mít v plastu, ale jinak jako hodně přemýšlím, jako jestli se mi to vyplatí nebo ne. No. Takže v tomhle tom vnímáš to, že se to taky proměnilo? Proměnilo a jako, objednávám toho mnohem míň. Mm. Jo, pořád objednávám, ale třeba během korony jsem objednal nic, jo. Neměl jsem peníze, byla smůla. Naštěstí ty hry mi chodí ještě teďka některý z před korony, to bylo jako před třeba měsícema došla hra po 4 letech, takže... Okay.
To se a... pak člověk jako vždycky diví, co to objednal. Jo, no. Ale ty máš vlastně, nebo minimálně třeba naše spolupráce s Rexhrama, ty tady máš jako všechny naše hry za posledních, nevím, určitě 5 let no. třeba. Jo, to je vlastně od ostatních vydavatelů. No. Ale máš to tak se všema, takže ty jako i když si lidi chcou zahrát prostě nějakou novinku českou, tak ji tady vlastně jako najdou. Jo, je to ale vždycky lepší se zeptat. Zaprvé, třeba některé vaše novinky mám v tom skladu. Mm-hmm. Jo, třeba Massive Darkness. Ještě mám tady jenom v angličtině, musím to tam dodělat mrgál, obalit to a dát to semka. A nebo třeba celý loňský rok jsem vlastně neměl moc peníze, jsem tam měl nějaký nedoplatky na energiích celkem vysoký, takže já jsem objednal v lednu a pak až v prosinci. Kromě tá vás, protože vy mi to tady dáváte toto, ale ostatní vydavatelé, tak ty jsem jako musel a na konci vlastně prosince jsem měl ten velký balík, kde jsem vlastně objednal úplně všechny hry za celý rok, což jako některý už nebyli, ale bohužel na to nebyly peníze dřív, no. Jasně. No. Ale jinak se snažím mít ty hry jako všechny, protože mi přijde jako super, jestli člověk tu hru může vyzkoušet. Jo, to no. Asi víte, že k vám někdo přijde, chcete si zkusit, tak můžete poslat sem, u nás zase chcete koupit, děláme, tak běžte, ano, tak běžte vedle. No. Takže. To běžně děláme, ano. A jenom, jestli nám třeba chceš prozradit takhle na kameru, jaký je tady vlastně ten systém, protože koukám, že vy máte na těch hrách nějaké a jako knihovnické značky, aha. Zároveň vím, že máte všechny, nebo drtivou většinu těch her obalených a tak, jak je ten proces teda toho, když přinesete hru do Mystiky a nebo koupíte hru do Mystiky a máte v podstatě ten proces k tomu, než se dostane k hráčům. Tak, no, teďka už se snažíme všechny hry, co dávají smysl obalovat. Mm-hmm. Opravdu ty zákazníci se k tomu ne vždycky chovají úplně jako vhodně. Jasně, to má další otázka. A je to, a i když se k tomu chovají hodně, tak prostě jsou hry, ty se ošoupou. Mm. Takže obal je takový jakoby základ, aby to prostě ta hra nějak vydržela. Co se týče těch značek, to je bohužel ještě nedodělaný systém, který potom bude fungovat na to, aby si ty lidi jakoby tu hru dokázali najít, protože dneska to tady je tak chaoticky, hodně mi to štve, ale je tam strašně moc ještě věcí, které se musí dodělat, ale snad už se teďka blížíme domů, dodělám regály, dodělám polepky a zvládnu udělat systém tak, aby člověk si našel Nemesis, našel si A4 regál a věděl, kde to má hledat. No, já tohle mám v plánu udělat doma. Tenhle systém, už to má plánu asi 3 roky. Od té doby, co mi tam Filip pomohl složit obrovskou IKEA stěnu, kterou jsem myslel, že budu mít tak na 2 roky, já jsem ji zaplnil asi za 3 měsíce. A od té doby ty hry vůbec nemůžu najít, takže úplně chápu. Ale ty máš vedu v tom, že máš doma a nikdo ti v tom nepřehazuje. To je, ti přijde ano. 15 lidí a každý to vrátí jinak. Jo? My jsme to jeden čas, že to zkusím za provozu nějak udělat nějakým způsobem. Tak jsem napsal na papír na každý stůl lísteček, děkujeme, že vracíte hry tam, kde jste je vzali, pamatujte si, nebo to vyfoťte, potřebujeme to takhle mít nějaký 2 týdny, jenomže po 2 dnech to bylo úplně rozházený. Jasně. Takže to jako nejde, no. To. Ale nějak to musím dát dokupy, protože to je neuvěřitelný, že prostě hostíte něco, hledají 15 minut a mě to samotný jako štve, že to není jako, a přitom ten systém už je vymyšlený, jen to se potřebuje dodělat. No. No, tak je to fakt tady jako úplně obrovský množství, jako fakt jako obrovský. Co sem lidi chodí hrát? Co se hraje nejčastěji? Všechno. Jako řekl bych všechno a až bych to ještě třeba rozdělil, že před koronou jsem měl hodně ty těžké hry, že by se chodili jako mega hráči. A po koroně mi přijde, že se to trošku proměnilo a hodí semka hodně jako mladí, nějaký party hry a takhle, jo. To jsem tady Dixie, taky viděl docela Secret často. Hitlera, jo, přijde skupina, místo toho, aby šla chlasat do hospody, tak přijde sem, dá si pár pivek, panáku, vodárnu, auto, tam brzká nějaký karty. Jo, že to pro ně je přednější asi strávení času, než sedět v hospodě a přemýšlet, co mám říct. Tak mi to jako přijde, ale je to jako fajn, jak pro ty lidi jako se baví, jo, nebo kámoši zahrajou prostě Osadníky z Katanu. Šesti, u toho stráví vlastně celý večer a je to prostě baví, no. A ty Kickstarterovky se tady taky hrává, jako přijde si sem někdo jako zahrát Johanku Sarku. No, viděl jsem to jednou. Okay. Jsou hry, které se úplně nezaplatí, jakože nejsou úplně rentabilní. Tadle mezi ně určitě vyplatí. Ale je skvělá, já jsem mu hrál několikrát, 8x asi, musím se mu dostat znovu. Ale hra je úplně výborná. Ta má třeba nevýhodu, že má dlouhý setup, že tam je strašně moc figurek, karet, že musí pozbírat z různých krabic nějaký scénář, pak to vyskládá a je hodina a půl v pytli. Pak to zahraje a je další hodina a je konec. Jo, tohle u těch jako velkých Kickstarterů mám s tím vlastně taky jako potíž, že vždycky jako hledáš figurku z krabice číslo 4, aby si mohl použít tohle scénáři. Teď přemýšlíš, kde k ní máš nějakou kartu a tak to je náročný, no, zvlášť ta Johanka, to je fakt, to je prostě 10 krabic, nebo kolik. Jo, no. Zlo. Ale hra je super, trochu mě to mrzí, mě to na těch vlastně hrách mrzí, že se nehrajou tolik, ale jsou Kickstarterovky, třeba Nemesis, když přišel v angličtině,
tak než přišel v češtině, tak ta hra byla zničená. Mm. To bylo tak ohraný, protože to lidi plně chtěli hrát a tam byly rezervace, bo Zaklínač teďka, že jo. Mm. Přišel v angličtině, všichni chtěli Zaklínače. Okay. Takže já jsem měl ještě druhou krabici, tak jsem vytáhl, že jedna krabice, ta obrovská, ten Big Boss, ten jenom tady se může být a malý si půjčil tady domů. Jo, protože lidi to chtěli prostě hrát. Takže někdy to dává smysl, u některých ne, to jsem se právě naučil, že stejně třeba jako Hate, který prostě mám ve fullu, pořád si říkám, někdy to zahraju, já taky. Ale ještě jsem se mu nedostal, že? A je to 10 tisíc, takže... Ale ta hra vypadá úplně... No. A já jsem i dokonce myslím dvakrát hrál, nějaký jednoduchý scénář, ale to chce hrát kampaňově, to je vlastně hra, která je postavená na tom, že chce hrát kampaňově. No, tím jsme trošku naťukli to, že jsi vlastně i docela zapálený hráč, protože my se Stanleym vydáme právě v Planetě, tak občas líčí své historky, jak odehrál jednu kampaňovku, druhou kampaňovku. Pověz nám prosím na kameru, jaký teda hry hraješ rád a třeba který méně, jak ses posunul od Solkina a Země plochy. Jo, no, já jsem ze začátku vždycky měl hrát nějaký jako eura, nebo prostě něco, kde člověk něco vymýšlí, promýšlí ty tahy a nějak něco dělá takového. Okay. Ale poslední dobou jsem v těch kampaňových hrách úplně jako nejvíc mi přijde, jakože rád si zahraju pořád eura, mám to rád, ale to spíš jako, že jdeme s kámou všema na chatu a tam hrajeme 4 dny v kuse a tam dáváme nějaký takovýhle hry, ale jinak pravidelně prostě hrávám, teďka už jsme dohráli hodně, takže mám akorát 2 kampaně rozjetý, A co teda hlavně hraješ? Tak možná už jenom jednu. No, hrajeme Outsworn, který jsem hrál včera, což mi přijde asi jedna z nejlepších her v tomto žánru, který jako jsou. To mě třeba hodně mrzí, že nevíde v češtině, ale kvůli mě už to mluví takovou dohraný, ale kvůli těm ostatním lidem. Jasně. Protože to je úplně jako úžasná hra a přijde mi jako lepší než jako Gloomhaven, který mám taky hodně rád. Jasně. Což asi nebyla úplně taky dotace na 2-3 hry na pár hodin, že jo? Takže to jste hráli dlouho. Podle mě tak 2 roky, ale nám potom pomohla hodně korona, nečekaně, protože my jsme měli odehraný třeba půlku, potom přišla korona, když se zavřely podniky, ale jak se už mohlo rozvolnit, že už se mohlo stýkat a nebyly podniky zavřený, tak jsme to hráli tady, že jsme to měli na stole rozložený permanentně a třeba ob 2 dny jsme to chodili hrát, nebo ob 3, jo. Takže to nám jako pomohlo, ale bylo to jako na dlouho, až moc. Jasně. Jo. Že v tomto třeba Vírstán je lepší, že to jako rychlejší, má zase plně jiný nevýhody, ale každá ta hra má něco jiného. No. Jo, že teďka jsme dohráli Assassina, který byl super, ale na konci taky tam prostě jsou některé věci, které třeba vadí v té hře, nebo přijde mi, že to udělají špatně, ale jinak ty kampaně asi mám teďka jako nejradši, no. Že mě baví ten příběh, že se tam něco děje, nebo Legacy. My vlastně jsme dohráli s kamarádou Assassina a s těma stylíma budeme teďka hrát Legacy, Zdenky, prosím. Jo, jasný. Takže na to se těším. Super. Okay. No, my jsme tě poprosili, abys nám sem vybral nějaký hry, který máš rád a ty jsi neomylně sáhl po tom Gloomhavenu, protože ho máš dohraný, že jo, to dává smysl, tím bych se taky A byl tady po ruce, ale ano. Ale byl tady po ruce, a byl tady po ruce, opravdu tady ležel na stole, ten je teda, ten taky už něco zažil. Jo, no když jsme ho semka dávali, tak byl ještě v pohodě, ale já ho tady vlastně mám, že jo, to je moje dohraný a lidi si jako občas to zkusí zahrát, jaký to je. Jasně. Takže... Ale tenhle jako vintage Blood Rage, ten mi přijde úplně jako geniální. No, ten úplně, připomíná ty to možná ani možná radši nepostavil, protože se pak rozpadne to víko, ono už je několikrát lepší. No, to ale to je jako vidět, že se tady tyhle hry jako hrajou. Jako jsou hry, které jsem musel kupovat nový. Jo, jasně. Ten Blood Rage to možná brzo čeká a myslím si, že když ho otevřeme, ale tak tam najdeme kickstarterový žetonky, jasně. Protože... No, možná tam jinde jsou, že ty plasty papírový, že jo, ty byly úplně rozlepený. Jo, takže tam jsem vzal vlastně startové edice semka, protože ty jsou v pohodě potom. No, ono podle mě ty hry totiž na to není jsou udělaný, že nejsou. Jako počítáš... Téma s novou hratelností, určitě, že ty výrobci úplně nepočítají s tím, že ta hra se bude hrát prostě jako... Tak jenom teď tu krabici, já jsem třeba ohrál 30x, 40x ten Blood Rage a těch hostů tady muselo hrát ani třeba 1000, to je jako nesmysl, aby ta hra vydržela. A to jako není, ty stydný, když máme jako zničenou hru a není to zničená tím, že to někdo rozbije, což taky jako jindy je, tak vy, tato hra je zaplacená a můžu koupit novou, jo, některé komponenty se dají využít, některé ne, ale... Dává to jako smysl prostě, ta hra se obehraje a je to i dobrý, že dá se koupit nový materiál, ten výrobce aspoň z toho má další peníze. Takže super. Mi to nějak jako nevadí takhle, no. Super.
Já bych jenom chtěl říct, že teda, abychom ještě tady divákům, divačkám celou Mystiku nějak blíž přiblížili, tak je dobrý říct, že teda kromě půjčovny a jako podniku vy tady vedete i turnaje, respektive máte sajtovou ligu. Máme sajtovou ligu? Pověz nám víc k sajtové lize. To už jako běží od té doby, co sajt vychází v češtině, je to tak? No, trošku později jsem začal, myslím si, a bylo to vlastně ještě před koronou. A zešlo to z toho, že jsem jednak měl rád sajt a jednak jsem potřeboval v neděli, jak jsem říkala, málo lidí, vymyslet, aby jsem přilákal lidi. Tak jsem začal dělat sajtovou ligu a to nějakým způsobem fungovalo spíš, jo, hodně mě bavilo na začátku, že tam ta skupina lidí jako dohrála a všichni byli takový jako přátelští, že to nebylo jako, že super na body, jo, já jsem zapomněl tady toho, co si vzít peníze, jo, vem si, jo, jo, nic takovýho, jdeme to hrotit, potom jsme dohráli, ještě se hrála třeba někdy jiná hra, takhle. Potom během korony to nějakým způsobem upadlo, neměl jsem, že to zavřelo, jasně, to potom jinak, jsem neměl to čas, takhle letos jsem taky na to moc neměl čas, takže až teďka od ledna, což mě mrzí, ale je to super, že ti lidi se jako mají kde setkat a pokecat a je to pro mě třeba zábava. Jak mám rád sajt, tak teďka vlastně hraju pouze na té lize a stačí mi to. To jsou tři hry během jednoho dne. Zahrajeme to a pak vlastně měsíc klid a pak si zase zahrajou tři hry sajtu. Takže je to teda po třech partiích a postupuje se nějaké skupinách? Ne, tam se dostávají body. Tam je speciální, jako mám udělaný bodovací systém, ty podle toho, jak skončíš a o kolik peněz si měl vlastně od toho prvního, jaký jsi na pozici, tak to by jsou předělený body, na který potom jsou tabulka a dejme tomu, že teďka bude nějakých 7 turnajů, takže z toho bude 21 her a tím pádem počítám 15 nejlepších her, se tím počítá do té site ligy. Chápu. A ještě něco takového tady jako probíhá, jako bývají tady nějaký jiný takovýhle jako akce typu turnaje, ligy, nevím co? No, občas tady měli X-Zone něco s Magicama, to tady asi dvakrát. Úplně kdysi v tom, před tou koronou jste měli vlastně i v Blood Rage nějaký turnaj, to jsem měl. Měl jsem tady ještě nějaký Rexins a tam, to bylo jednotlivý. Jasně. Pak jsem zaznamenal, že tady byl vlastně Albi Game Day putovní, ne? Že to bylo, jak by vyšel Frostpunk vlastně, měl vycházet. Ale to si myslím, že tady dělali nějací jakoby jasně, klub, který jako senka chodil. Jo, rozumím. Nebo chodí, tak to udělali za to. Já teď jsem strašně špatný na pořádání. Jo? Není to prostě to, co mě jako baví pořádat. Není to, co... No, jak mi to nebaví, tak je to pro mě jako těžší. Minimálně to vnímám tak, že Mystika je dobrý místo, kde to může kdokoliv přijít uspořádat. Jo, to není jako problém. Jasně. Hlavně jako třeba, když někdo přijde, že v neděli udělá turnaj, tak jsem super. Jasně. Jo? Chci udělat turnaj Bengu, protože třeba věci se láká hodně lidí, mám jich těch nakoupených 10, ale ještě jsem se mu nedostal. Jo, chápu. Jo, je to takový... No mě ještě vlastně zajímá to, já bych měl asi jako hrozný problém, kdybych byl na svém místě s tím, že ty těm lidem jako liješ pivo, dáváš jim jídlo a k tomu jim dáváš ty svoje hry. Není to jako nemáš náročný. Nemáš toho nějaký obavy. To si člověk nesmí jako připustit, je to v tomhle pohledu. Takže patříš k lidem, kteří tvrdí, že hry jsou spotřební zboží? To ne, spíš jako, že já chápu, že se občas něco stane, a vyleje se to pití a ta hra je zničená. A to dokážu pochopit. Nedokážu pochopit, když lidi vezmou tu krabici, to jim nesedí, tam mají figurku a takhle to jako namačkaj, ta krabice se rozjede a figurka se zlomí. To pochopit nedokážu a to mě jako fakt drásá. Jo? A měli jsme u Tulu, jak tam byl ten box s tou figurkou jednou, tak tomu byla velká karta. Oni ji přehali a takhle tam vložili. Skvělý, že? A to si člověk říká, no, jako, to je právě, co to je? To je právě to, co bych jako hodně nedával. No tak. Hele, pokud chceš mít takovou hospodu, tak to musíš dávat, jak by se zbláznil. Asi druhý den. Jasně. Jo. A v takovéhle situaci třeba, pokud někdo takhle rozleje to pití a tak řešíte to jak s těma zákazníkama? To není jako moc jak. Jasně. Jako někteří třeba nám tam... Takže bys mu zlomil ruku třeba. No, jako říkáme, že nic, někteří nám třeba jako dají potom 200 za to nebo 3, jako že se jim jako, že jim to přijde blbý a jako nic po nich nechceme takhle. Okay. Jo, prostě já to beru, že se to stane. Říkám, hlavně když se stane omylem, tak jasně, jsme to... lidi. Přesně, jo, tak, to jasně. mě vadí, když se k těm hrám chovají blbě a nemusí. No, to chápu. Chovejte si, to je poselství naše, chovejte si hezky i k cizím hrám. Teď jsem se chtěl na něco zeptat. Jo, chtěl jsem se zeptat, jak máte otevřeno. Otevřeno máme, to se nemění už dlouho. V týdnu máme od 5 do 1:30 a o víkendech máme od 2 hodin do 12:30. Jasně.
No, a mě to nedá, abych to tady neotevřel, tady tu otázku, tady to téma, protože vlastně celý ten areál, musím to říct takhle, ve kterém jako Mystika sídlí, má ještě mnohem víc jako ploch, a my to víme, protože jsme tady slavili vánoční večírek s Planetou a s Rektorama. A to je diskotéka Vakaloka. Je to tak, no. Ale všechno to... bylo, tam je diskokoule, stroj na kouš, úplně jako... Výborně, ano, dokonce i ty taneční tyče, chtěl jsem říct nějaký jiný slovo, ale dá se tam ty i tančit. Ty se prohýbali, panečku. No. Dobře, pověs nám něco tady o tom o té části tvého podniku a otevřeš ho pro veřejnost, jako deskoherní diskotéky třeba. Kato, možná ještě vezmu? Úplně ze stará, že vlastně když jsem začal, tak ten Mystika měla dvě místnosti, kde se hrálo, chodilo tady dva, tři stoly, pak se to postupně rozšiřovalo, chodilo víc lidí, tak jsem to postupně jako rozšiřoval. Potom těsně před koronou, což bylo asi půl měsíce před koronou, jsem si tady pronajal další prostor, což tady sedíme a ta místnost. To bylo fantastický, protože jsem si koupil nábytek a další den mě zavřeli. A potom po koroně, tak jsem tomu přibral další a to je ta Vakaloka, okay, která nejenže že diskotéka, ale je tam i další prostor do Mystiky, díky tomu mám, což je super. A ano, Vakaloka by na některé akce, což jsem chtěl propojit, na nějaký diskoherní akce udělat, aby to bylo ještě větší ta Mystika, ale je tam jakoby s tím hodně práce, protože ještě to není jako připravený úplně na ten provoz. Ale je to v plánu? Je to tak, jako nevím úplně. Pořád, pořád se jako rozmýšlím, jestli to mít, pořád, teďka to pronajímám na soukromý večírky, něco jak jste měli vy. A tam jako vřele doporučujeme, pokud byste chtěli v Brně nějaký jako epochální večírek, tak dejte vědět, jste limon. Nerdy do, na diskotéku a no. Vám to zařídí. No, to si pamatuju, jste přišli, jste říkali, budeme chlastat a zhrneme nějaký deskovky. No, tak chlastali jste, ale pak jste víc tancovali, než nejvařili. Deskovky jsme ani nevítali. Nezahrálo nic, že? Ano. To bylo dobrý, jo. Takže jste neměl pravdu, no, že nás tady Genius Loci trochu skrouhne, řekněme. No, no, ale je to jako super, no. Říkám, tam třeba je problém, že už teďka máme dostatečně jako, máme velmi malou kuchyň, jo, kde děláme ty věci a kdybychom to rozšířili tam, tak už to nejde. Sice mám prostor, kde udělat kuchyň, ale to je třeba za milion, který jako nemám, jo, takže tam je, to, že postupně předělávám, vybavuju to a snažím se a přemýšlím, jestli se mi to zase vyplatí rozšířit, jo, už to je obrovský. To je znamená, to obrovský. Jo, to znamená to, že by tam měl jo, dalších 100 míst. Teďka další 4 brigádníky, teďka k tomu prostě lidi přestanou chodit, jo? Nebo to se může stát, přijde léto. A už teďka jako nevím, jestli když mi mám na pondělí 6 brigádníků, ale přijde mi půlka Mystiky, 3 nemají co dělat, už to je takový. Nebo by nemělo dělat 7, už to finančně taky může být jako horší, že člověk to musí nějak najít tu rovnováhu, aby mu to dávalo smysl. Takže ještě uvidím, ale asi se snad dokupu k tomu, že nějaký akce bych tam udělal. Okay. Jo, že to prostě... Já si myslím, že to je potřeba, že ten stroj na kouř s nějakou deskoherní akci je potřeba spojit. A já jsem si představoval, že na to pódium dáme velký stůl, tam budou hrát Twilight Imperium a do toho těch tyček budou tancovat holky nějaký. Nebo mimozemštění. Mimozemštění, to je ono. Tak. To jo, že to bude taková jako vesmírná hospoda, to bude vypadat. No tak jo, na co jsme se ještě nezeptali? Tak otvíračku máme, víme kolik je tady her, protože to je jako fakt jako úctyhodné. A zároveň bych jenom zdůraznil ještě to, co nezaznělo, že když jsi zmiňoval ty menší místnosti, tak vy je máte jako dedikované pro hraní různých RPGček. To máte... není jako dedikovaný, to ale si jako lidi... může být. Jako... Může být, je ano. Je to hodné. Tak je to hodné a tam jsou i třeba stálí rezervace, že to mají, že dokud se neřekne, tak že jasně, jako je furt plná. A těch je kolik? To jsou 2 nebo 3, pokud se když počítáme i tuhle, tak 3. Jasně. Jo, 2 jsou úplně uzavřený a toto je jako průchozí, že bokem se dá chodit. Ale pořád je to jako super. Právě, jako pro účely hraní nějakých RPGček je to fakt jeden stůl, jedna místnost, je to ideální. No. My jsme tam taky nějakou kampaň hráli, takže můžu doporučit. No, každopádně měli byste se sem podívat, pokud jste tady nebyli a i kdybyste byli mimo brněnčtí, tak minimálně přijet si prohlídnout tu sbírku Kickstarterů a pokochat se tady těma obříma krabicema, hrát si u toho nějakou limču a dýmku, určitě stojí za to. Ještě chceš na něco pozvat lidi konkrétního? Co si mají u tebe dát? Co máte nejlepší?
Ty jo, všechno máme dobrý. Ne, jakože tam záleží fakt na co lidi mají chuť, jo, že máme prostě pivo, víno, čaj, gin tonic. Já mám rád salep, váš. No, super. Ten je skvělý. Jo, to je třeba pozusek z čelovny. No, ale to je super. Tady prostě takhle má člověk jako zákusek. Jo, je to, aby, snažil jsem se, aby tady si většina lidí něco našla. Jo, aby to nebylo pouze na pivu nebo pouze na čaj. Protože vlastně ze začátku, když jsem to měl, tak to bylo jakoby čau nadaný. Okay. Jo, bylo to jakoby na tom čaji, ale pak prostě lidi řekli, že chcem pivo, tak já jsem řekl OK, takže nebude to čavna, bude to prostě hospoda. A dává to smysl. Jo, teďka už mi to dává smysl jako hned, že zbytečný nějak proti tomu proudu, bo ty lidi prostě si řeknou, co chtějí. Tak jo. Takže... No, tak přijďte do Mystiky a řekněte, co chcete. Výborně. Jo, budu se těšit. Jo, jsme rádi, že jsme se za tebou mohli přijít podívat a vy byste mohli taky třeba. Díky, no, ať se ti daří a Mystice se daří a můžete se rozšířit i do diskotéky a tak. No a vyhrajte hry a hrajte třeba i v deskoherních hospodách a podporujte. Přesně tak. Ahoj. Čau. Čau.